Do Prahy přijel jeden z nejskandálnějších umělců současnosti, Pjotr Pavlijenský. Ruský politický aktivista, kterého západní média označují za nejhlasitějšího odpůrce Putinova režimu, se proslavil protestní akcí, při níž si na dlažbu Rudého náměstí přibyl genitálie. Česká republika je první zemí, kde vystavuje fotografie ze svých akcí, a to necelý měsíc po propuštění z vězení. Píše se 10. listopad 2013. V Rusku slaví Den policie a na Rudém náměstí přímo naproti Kremlu sedí nahý muž. S Pjotrem Pavlijenským, který protestuje proti policejnímu státu, si přivolaní strážci zákona nevědí rady. Tak, co dělat, on se přibyl? Jak on se přibyl? Tohle je asi jeho nejznámější akce, ale není jediná. Na odsouzení ruské punkové skupiny Pussy Riot reagoval zašitím rtů. Proti věznění disidentů v psychiatrických léčebnách protestoval tím, že si uříznul část ucha. Při jiné performanci se zase omotal ostnatým drátem. Svou první výstavu po propuštění z ruského vězení představil v pražském Karlíně. Popsal, proč volí tak drastické formy protestu. Myslíte, že to je zvláštní? Na tom gestu při tlučení šourku není nic zvláštního. Vězni tak v minulosti dávali najevo své zoufalství. Pavlijenský dělá velmi nespoutané věci. Seděl ve vězení, neustále riskuje. Do vězení se dostal za zapálení hlavního vchodu sídla ruské tajné služby FSB. Odseděl si 7 měsíců, během něž byl nominován na cenu Václava Havla. Samozřejmě si vážím Václava Havla, protože bojoval, odporoval posttotalitární diktatuře byrokracie. Akce Pavlijenského rozdělují veřejnost. Podle jeho zastánců je hrdinou. Řada obyčejných Rusů ho považuje za nesvéprávného. Sám Pavlijenský se svými šokujícími protesty nicméně nehodlá přestat. Co udělá příště, zatím neví. Maria Jevsafjeva, Televize Nova.